Hledáte byt v Novém Jičíně a chcete si pořídit vlastní byt 1 plus 1? Jestli ano, tak toto video je přesně pro vás. Mé jméno je Martin Štědba a na realitním trhu jsem více než 6 let. A je tento byt to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Byt je v domě na ulici Dlouhá, číslo 1868. Byt je ve čtvrtém patře a díky novému výtahu je dostupný jak pro mladé lidi, tak třeba pro důchodce. Dispozice je 1 plus 1 a velikost bytu je 37 metrů čtverečních. Celý byt je v původním stavu, ale to, co je tady mimořádné, je tento krásný výhled. Základní amatérská škola Dlouhá je odsud jen 100 metrů, stejně jako zastávka MHD. Tak co říkáte na tento byt s tímto jedinečným výhledem? Líbí se vám? A chcete, aby se stal vaším novým domovem? Tak mi ještě nezavolejte, ráda vás se vezmu. Mějte se pěkně a těším se brzy na viděnou.